Tak tady Indonézanka po 10 měsících manželství zjistila, že její manžel je žena. To mně přijde jako dneska úplně běžný problém, z kterého nemá cenu dělat věnu. Tady nebinární člověk nemá nárok na neutrální rodné číslo, řekl ústavní soud. Já myslím, že by mohl mít 0000000/0000. Lupiči vody zneužívají pítka zdarma, odvážejí si z něj stovky litrů. No ono vodný, stočný a tyhle věci stojí dost peněz, takže jako když někde teče, cokoliv dneska teče zdarma, je dobrý odvíst. Věda potvrzuje, že muži s pivním břichem přitahují více žen a židele. To jsem si našel jako útěchu k tomu omlazování. Tady bych se mohl dostat na velmi dobrý pozice. Tohle je takový titulek z Blesku po necelém roce. Konec. Herec Baťek se rozešel s krásnou dcerou. Ono to asi pokračuje, ale tak nešťastně to zkrátili. A tady starostka se setkala s rodinami obětí opilých řidičů a poté havarovala. Opila. To se ale naštěstí stalo v Austrálii. To tady se nám v Havlíčkově Brodě vosy usadili v rozkroku sochy Havlíčka. A prosím vás, když se podíváte zblízka, tak podívejte, co Havlíčkovi vytvořili. Takovouhle prasárnu vosy mizerní. Ale už je to prej pryč. Tak, to by bylo všechno.